Náročný sled zápasů pokračuje. Ve středu slávisté přivítají ve Fortuna aréně Teplice. 12. tým tabulky v posledních dvou kolech zvítězil na Baníku a remizoval se Zlínem. Výkop utkání je naplánován na 8. hodinu večerní. Budeme chtít určitě navázat teď na těch posledních 8 dních, který se nám vydařily. Myslím si, že nabíráme takovou formu, bych řekl. Navíc myslím si, že je to poslední prázdninový den, takže hraje se v 8 večer, takže by mohli i přijít lidi a zase nás podpořit, protože si jejich podpory fakt vážíme a hrozně nám to pomáhá. A zrovna v takovémhle zápase, kde se dá asi předpokládat, že budeme dobývat, tak budeme tu podporu jakoby potřebovat. Těším se moc, hrát na Edenu je vždycky super a když se bude hodně diváků, což doufám, že jo, tak bude výborná atmosféra. Marek Icha má na Teplice bolavou vzpomínku. Ještě v dresu Vlašimi proti ním svedl neúspěšný souboj v baráži o Fortuna ligu. Tak určitě si to budu pamatovat a určitě bych jim to chtěl vrátit dvakrát tolik. Tam vzpomínám, že jsme vlastně ten první zápas jsme tam jako promrhali, kde jsme prohráli, ale pak ve Vlašimi jsme vlastně začali výborně a kdyby jsme nedostali pak toho jednoho góla, tak si myslím, že bychom jim zavařili. Nehrál jsem špatně a myslím si, že jsem ani nezahrál úplně špatně ty obě dvě utkání. Na slávisty čeká ve středu 4. soutěžní zápas během 11 dnů. Divoké tempo ale zvládají s bravurou. 3 vyhrané duely s celkovým skóre 13-0 hovoří výmluvně. Hráči unavený jsou, protože ten program kor s tím prodloužením toho zápasu s Rakovem, tak samozřejmě náročný je, ale prostě chceme hrát Evropu, chtěli jsme hrát Evropu a udělali jsme pro to všechno, takže tohle musí jít všechno stranou. Ten kádr je hodně široký, potvrdilo se to teď i vlastně v Brně, de facto, kde bylo nějakých 5-6 změn vlastně oproti tomu čtvrtečnímu zápasu. Přes to všechno, vlastně, když jsem si probíral jako tu sestavu, tak víceméně to jsou všechno reprezentanti, ať už seniorský nebo mládežnický, takže ta síla tady je fakt velká a doufám, že to budeme potvrzovat i v těch dalších týdnech. Poslední týden se nám hodně vyvedlo, máme výborný skóre, samý nuly a doufám, že to bude i proti Teplicím. Trenérský tým má radost z návratu Evertona. Proti Brnu byl brazilský záložník připravený na lavičce. Eve už byl připravený vlastně na část zápasu, bohužel ty karty nám nešly úplně do toho, aby tam šel, respektive ta karta jedna, když to nazvu nesmyslná, že jo, pro Ajama, tak v momentě, kdyby to bylo 11-11, tak asi jsme ho tam na chvíli dali, protože už na část zápasu prostě je připravený a ostatní hráči vlastně teď takový ty, řeknu, nosný typu Tomáše Holeše, Bitraoro, Petr Ševčíka, tak vlastně o víkendu odpočívali, takže zase máme možnost je využít a určitě nějakým způsobem je do té sestavy zase zakomponujeme. Zápas proti Teplicím začíná ve Fortuna aréně ve středu ve 20:00. Přímým přenosem ho vysílá O2 TV Sport. Další informace nejen o koupi vstupenek naleznete na našich klubových kanálech. Slávisti, přijďte nás podpořit.